lidi, já vás zdravím. Dlouho nebylo žádný video, možná jste se na něco těšili a nedočkali jste se, takže já vám teď něco natočím. V práci jezdím s nakladačem, vysypali se tam reproduktory a když pak celý den v tom sedíte a čumíte jenom z okna, tak trochu ty muziky vůbec není na škodu, takže jsem si objednal od mimozemšťana repráky. A dneska to bude unboxing a montáž. Montáž do toho nakladače. Takže jo, jdem na to. Takže já tady mám tu krabičku. Hned se podíváme dovnitř. Jdem na to. Ale je to od mimozemšťana. Mega výkon. Megaměničů reproduktory. Reproduktory Senkor. Dvoupásmový. 4 palce, maximální výkon 60 W, citlivost 48 decibelů. Co tady máme dál? Autoreproduktory. No dál všem nebude asi nic. Takže se podíváme dovnitř. Montážní materiál. Tak pojďte, vy krasavci. Měly by tam být teda i tyhle ty krásné mřížky, krabice je prázdná. No jo, kde pak? Smrdí to jako když čerstvě vytáhli z chemičky. Pane, no to je nádhera. To je nádhera prostě. Úplně mega hyper mřížka. Jo, repráky byly za 300 korun. Ale ta mřížka, to je prostě 800 a vejš. To úplně je jiný level, úplně to posouvá. Posouvá ten dojem a doufám, že i zvukový dojem, že to posune úplně za hranici galaxie. Senkor. Jestli slyšíte nějaký úkot, rachot a bzučení, tak je to proto, že já jsem teďka v práci. Ten nakladač nemám doma, takže to budu montovat tady v práci, jo? Takže proto ten rachot. No to je asi všechno. My se přemístíme do toho nakladače. Já se nachystám nářadí a jdem to tam naroubovat. Bioplynové stanici, takže kdyby to někoho zajímalo, mohl bych udělat nějaký video, jak vlastně ten bioplyn, jak to tam vzniká, jak to funguje. Měli byste i motor. Takže jo, kdo bude chtít video z bioplynky, o bioplynu, tak ať si napíše do komentů. A my jdem na ten nakladač, na ty repráky. Tady je ta ludra. To je mega rádio.
Mega Radio Manitu. Nevím, kdo to je, která firma to je přebrandovaná. A tady jsou ty mega reproduktory, ty původní, ty se bohužel rozsypaly. Takže vy si chcete něco pustit, ale to je rachot. Jak když padá bedna s nářadím ze schodů, takže to ne. No a když tady pak v tom sedíte, čumíte z okna a čekáte, než přijede další rozmetadlo na naložení nebo zákazník na naplnění vozu, tak si tu chvíli chcete zpříjemnit nějakou tou muzikou, ale tyhle reproduktory ne. No tady jsou tyhle ty zabijáci. Senkor. 100 mm. Maximální hudební zážitek. Jsem na to zvědavej. No a já už jdu na to teda. Není to žádná záludnost. 4 šrouby. Tady už někdo několikrát předělával, protože tady je i problém, že se to tady zapotí. Do těch reproduktorů se dostává i vlhkost a jdou do kytek. Kdo chce megavýkon, potřebuje megadrát. Jo, takže tohle trošku otřem. Já vám to ukážu. Že to tam vidíme, jo, reproduktory Manitu. Ale, když to sloupnu, tam je tuším nějaká firma Euromobil. Jo, to je samozřejmě Manitu reproduktory nevyrábí. No. Nějak se mi to nedaří, ale... Tady se mi to nedaří. U toho předchozího reproduktoru, ten jsem teda rozebral, protože ten byl opravdu na kaši. A tady v podstatě, jak je to napojení, tady to je vidět, jo, těma drátkama. Jsou to v podstatě jakoby, ne lanka, jako v kabelu, ale tohle je pletený něco jako stínění. Jo, takže to je v podstatě takový jako měděný provázek, aby to neupadlo při přenosu těch ty energie do té cívky, která z toho vytváří ty akustické kmity. Samozřejmě pohybuje membránou. No a tady se to prostě uklepe. A reproduktor začne chrčet. Pak ještě co se stává, tady uvnitř je taková ochrana. Jo, že se tam nic nedostane mezi magnet a cívku, do té mezery, kde vlastně ta cívka chodí. Ale tady, když nevím, jestli to tam bude vidět. Jo, je to tam vidět. Tam totiž není vrchlík. Protože když ten reproduktor je jednopásmovej, tak tam není tato potvora vysokotonová. A místo tyhletý potvory, místo toho reproduktoru, místo toho měniče akustického, je tam na tom taková bambulka uvnitř, vrchlík. A tady to není. A samozřejmě ten prach se dostává do toho reproduktoru, protože on takhle pumpuje, tak v podstatě ten vzduch nasává a vyfukuje tou škvírou. A něco se tam do toho samozřejmě dostane.
no to vám pak drhne, že jo, protože cívka se prodře, zkratuje, schoří. Stane se s tím ledasco. No ale takhle jako vypadá hezky. Membrána hezká, modrá, líbivá. Nic, dáme tam ten reprák. Ať to samotného mě to zajímá, jak to bude hrát. Takže já bych tam chtěl samozřejmě tyhle ty super mega luxusní mřížky. Že musím zkusit, jak budou držet originál šrouby. Já si myslím, že jo, že tam držet budou. Že tam držet budou. Takže můžeme repráček připojit. Pojď ty senkore. Dáme ho japak. Dáme ho kablíkem do strany. Je tam místo, jo. Nebo ho dáme kablíkem nahoru. Možná, že kablíkem nahoru a... Jo. Tady zádrhel jeden menší. Je tady menší zádrhel. Ten konektor je vytahaný. Protože u těch původních reproduktorů byly silnější ty fastony, takže já si skočím pro kleštičky. Tak jsem zpátky s těma kleštěma. Ten fastonek trošku přimáčkneme, ať to má kontakt. Tam je důležité to nepřemáčknout moc, protože když za to vezmete jak za kliku, tak se možná stane to, že si to promáčknete moc. Což se asi stalo teď mně. No tak tam vles. Potvoro. Tak asi to vypadá, že jsme se tam dostali nebo nedostali. Dostali. A nedostali. Kde pak? Tak ještě jednou. Pro velký úspěch. Opakovat. Tak tohle teda ne, kamaráde. No, už to cvaklo. Dobrý. Je to dobrý. Je to dobrý. Tak. Mřížka senkor. Šroubek. Tak pojď. Kde pak není nad práci nad hlavou? Není nad práci nad hlavou.
A je. To jsem se bála. Je to dole. Ale naštěstí to jsou šrouby z těch starých reproduktorů. Tak snad to nebudeme potřebovat, no. Co, chytáš se nebo se nechytáš? Chytáš se tam šroubku? Říkej mě, že tam budu muset dát ty hnusný kryty. Ty tam nechci. Tam chci tyto nové. Tyto nové. Já už to vidím, tady je zrada. Bude zážitek hudební. Ten mě katapultuje prostě úplně do jiné dimenze. Do jiné dimenze. Je to tam? Takže já zapínám rádio. Pak vezmu tu duby naposled dvě rupie, když ti tak oči svítí, tak hraje to pozdravuj zvláštní. Hraje to pěkně. Tak je ten reprák novej, není vytřískaný, vymlácený. Takže tam fouknem druhej. Fouknem tam druhej, já si tady pozbírám šrouby. Podá to, že někde někam zmizel. To jsou prostě bermudy, no. Zmizejí vám věci a nevíte kam. A nevíte kam. To opravdu je pryč. To se nedá svítit. Takže jo. Tady by to mělo být rychlejší, protože po předchozí zkušenosti už víme, kam sáhnout. Tady už ten reproduktor nemám, protože jsem se ho snažil opravit, tak jsme si tam ukazovali ty dráty, které vedou ty vodiče k té cívce, která pohybuje tím tou membránou. Tak jsem si řekl, že bych se mohl pokusit to tam přiletovat, ale to je zalitý jakýmsi lakem, že bych se sice pokusit mohl, ale byl by to útok na moje nervy. A to ne. Toho já jsem se nehodlal zúčastnit. Tak jo. Teď jenom ten správný kabel. Tady je.
ráda. Tady je to taky nějaké volnější. Tak. Ještě jednou. Tohle se mi nelíbí, to by tam rachotilo, herkot. Ale tohle už bude ono. To už bude ono. Takže jo, zase ten šroubek. Mega mřížka. Drátama nahoru, nápisem dolů. Kde pak? Když se daří, tak se daří. A obráceně, když se nedaří, tak se nedaří. Takže jo, držíme. Držíš tam šroubku. Drží. Sokro. Dobrý, máme ho. Se udělal vánek. Teď se spustilo krmení do bioplynky, to je ten rachot, co je tady vedle mě. Jo, tady je dávkovací stůl. Nebo vertikální míchadlo. To teď žene materiál dovnitř do bioplynky, do fermentoru. Ale to říkám, kdyby někdo chtěl, tak o tom můžu nějaký video udělat. Kdyby tedy byl zájem. To snad ne, teď jsem si to urval. No to tam budu muset přilepit. Kde pak? Kde pak? Takový to mohlo být krásný. Kdybych já si vzal akumulátorovku, to by byl cvrkot. Tak.
Takže reproduktory tam jsou. Teď nastane ten okamžik. Ta chvíle. Pozor, žavíme. Jsem tvá extáze, pojď budeme lítat po Praze. Pravdu alchymisté říkali, najdeme uprostřed spirály. Našlapovat budem po špičkách, neboť máme strach. Agnes. De pak to je prostě nářez. To je masáž ušních bubínků. Rozdělíme si ji na zóny. Přijdete prve půlka sezóny. Rádio. Sakra. Takže akce se úspěšně zdařila. Já vám děkuju za zhlídnutí. Znova připomínám, kdo by chtěl to video o ty bioplince, tak klidně to dejte do komentů, že máte zájem, nebo tam napište, že ano, chci. Když aspoň jeden z vás tam napíše, že to chce, tak nějaký video natočím. Jakým způsobem ten substrát přichází vlastně do toho míchacího stolu, to je tímhle nakladačem, pak jakým způsobem to putuje, nebo proč to putuje do toho fermentoru, co se tam děje při té fermentaci. Potom ten plyn, který projde plynovodem přes plynový kompresor, natlačí se do motoru, je tady 12 válec, pěkný hovátko, elektrický výkon tady máme 549 kW. Takže to bychom si pak mohli všechno ukázat, no. Takže jo, já vám všem moc děkuju za zhlídnutí, za sdílení, za lajky a budu se těšit zase příště. Tak ahoj.